No, děkujeme vám za přivítání. A za krásnou písničku. Určitě si potom zasloužíte nějakou sladkou odměnu. Ale já jsem se vás prvně chtěl zeptat, jak se máte, jestli někdo tady nezlobí, paní učitelku nebo pane učiteli, jestli si děti už umí zalazovat tkaníčky, čistit zuby, poslouchat mámu, tátu, pana učitele. Je to všechno v pořádku. No to mám radost. Takže prosím vás, anděle, můžete nadělovat? Andělci, nadělujte. Takže my se za váma přijdeme podívat příští rok, tak buďte hodné děti, těšte se na Vánoce, napište Ježíškovi, ať vám cestu donese, hlavně hodně zdraví a mějte se krásně. Naschledanou.